zvedni mě. Jasný. Aaaa, to mě píklo. Hej, ty mi tam bude nějaký křes potřebu, ne, na vůle. No ty tváči, vole. Ty už jsme pity, vole. Ty mi něco vyčítej, ty, hovado. Máme otevřít, no chápeš to, vole. No a nemu nepotřebuje, že já mu dohoď. Ale mě mě svět mým mikinku. Já mám, vole, ty čuráku. Hejde, já jenom o tebe tu, vole. Já se poperem, vole. Se budou mi papíry, já mu píči, vole. Celá parta, vole. Tobě se budou prezákovi, čurákovi, vole. Jo, tak ty mi něco vyčítej, ty. No, tak ne. No, na prezáky, vole. Aby ti hlava bouchla. Že? Aby ti bouchla. Tobě bouchne, malý se tak. Tobě. Dobrý, prosím tě, běhne. Ale, nech ty brusle. No, ty nevěř, budu na svým čovi. Já jdu na svým čovi. Čau. Nemeš nežu na svým čovi? Komu, koho? Lidu. No. Čau. Čau. Ale to máš sám. Zítra, čau. Čau. Otunes. Ty mi něco vyčítej, ty. Ano. Pane. Počkej. Hazard. Čau. Ahoj, Míšo. Ahoj, Míšo. Pozdravu tě. Hazard. Ty patrý domů, ty. Pozdravu tě. Pojď domů do píči. Já do Liblice. Nikam nejdej, sedíš na to. Ten do hotelu, vole, tam mají otevří do hotelu. Ale tak to natáčí, čudá. Čau, ty vole. Já tě vrátím, čau.